Expecto Patronum je jedno z nejslavnějších kouzel ze série Harryho Pottera. Jaké zvíře by ale vyletělo z mé hůlky? To se pokusím zjistit v dnešním videu. Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, fanoušky světa čar a kouzel, které by mohlo zajímat, že máme nově i merch. A ten najdete dole v popisku, k dispozici jsou tam mikiny, trička a také tenhle ten krásný kulich. Ten je sice jen v červené barvě. U mikin a triček si ale můžete vybrat barvu draka uprostřed a to samozřejmě podle koleje, do které chodíte, takže máte na výběr zelenou, červenou, modrou a žlutou. Budu moc rád, když mě nákupem merče podpoříte. Snažili jsme se ten design udělat tak, aby byl fakt potrhecký. Tak doufám, že se to povedlo, máme i nové logo kanálu. Ale teď už jdeme čarovat, protože na kanále Harry Potter Quiz jsem našel možnost zjistit, jaký bude můj patron. Tak expecto patronum a jdeme na to. Máme si počítat body a na konci, podle toho, kolik máme bodů, se dozvíme, jaké zvíře by bylo patronem právě mě. A samozřejmě vy si můžete kvíz vyzkoušet, dal jsem vám ho dole do popisku. Asi si to otevřu tady na kalkulačce. Oblíbená kolej, no pro mě je to těžká otázka. Já řeknu asi Havraspár, ten mi přišel vždycky cool. Gryffindor je basic, Slytherin zase to prostě neodpovídá mě, i když dneska teda na tričku mám zeleného draka. Vlastně vždycky, když jsem si dělal nějaký ten rozřazovací test, tak mě to dalo do Havraspáru, tak si myslím, že by bylo vhodné ho vybrat. A za to máme 30 bodů, dobře. Teď se nás ptají na nejoblíbenější předmět v Bradavicích, tak to pro mě z těchhle těch, no... Asi si vyberu Charms neboli kouzelné formule, protože lektváry si myslím, že mě by moc nebavily. Mně Charms přišly vždycky jako nejúžitečnější a myslím si, že se tam dá naučit fakt jako strašně super spousta kouzel, takže vezmeme si kouzelné formule. A kolik za ně máme bodů za formulky? Dalších 30. Oh, které z těchto zvířat je jako nejzajímavější, nejvíce fascinující zvíře z tohohle je rozhodně Fénix. Jako za mě jednoznačně, takže 30 bodů dalších. Co by byla teda moje oblíbená sladkost? Buď Bertíkovy fazolky, Fizzing Whisbees jsou ty ne, šumivé bzučivky, cukrové brky a nebo čokoládová žabka. Já měl vždycky strašně rád to, že jsou tam ty sběratelské karty, takže já bych asi šel do čokoládových žabek. Vidíte, to prostě čokoláda, že jo, moja žabka možná skáče, ale jako to je všechno. Ty Bertíkovy fazolky jsou super taky, to by bylo Ačko nebo Dčko, ale já kvůli kartičkám půjdu do Dčka a uvidíme, kolik máme bodů za tuto odpověď. Jen 10 bodů, asi je to nejvíc simple, že jo? Kdo je mým nejoblíbenějším členem Fénixova řádu? Buď Sirius Black, Minerva McGonagallová, Remus Lupin nebo Albus Albus Brumbál. No, to je těžká otázečka, protože jako všechny ty postavy jsou samozřejmě jako fajn, máme všechny rád, ale která z toho je moje nejoblíbenější jako... Já řeknu Remuse Lupina, protože mi přijde, že udělal pro ten řád vlastně nejvíc z těch čtyř postav, ne, že by ty ostatní nic nedělali, ale Remus prostě nasazoval krk třeba mezi vlkodlaky, tak si berem 30 bodů. Který z těchto předmětů byste nejraději vlastnili? Z tohohle toho neviditelný plášť. Hrátky s časem moc necením, takže bereme za 10 bodů neviditelný plášť. Můj oblíbený lektvár, no jednoznačně Felix Felicis, já chci být šťastný celý den, dejte mi ho, to bude taky za 10 bodů, protože je simple, že jo, přesně tak. Kdo je náš nejoblíbenější profesor z Bradavicích, tady z těchhle těch jmenovaných? No musím říct, že zatím to vychází tak, že vždycky ten, jako ta odpověď, kterou vyberu, tak je asi ta nejvíc basic, že jenom za 10 bodů. Tady bych vykouzl Minervu McGonagallovou, protože byla vždycky strašně spravedlivá. Jako Pomona Prýtová a Filius Kratiknot se strašně špatně vlastně hodnotí, oni v tom příběhu jako za stolik nejsou. No a Snape byl prostě svině na většinu studentů, jako ne. Minerva byla spravedlivá, byla skvělá a RIP její herečka. A pochopitelně byla zase za 10 bodů, že jo. Tvůj oblíbený sport, no tak bude to Quidditch, že jo, tak to už si tady píšu dalších 10 bodů, co jiného to bude, že jo. Jasně, protože... Nic jiného mě nepřišlo vůbec jako zábavné. Které z těchto zvířátek byste asi nejvíc chtěli? Já asi kočičku bych si vzal, kočičku Bčko. Za 20. Nejoblíbenější kouzlo z těchto, no. Asi Wingardium Leviosa, to mi přijde nejúžitečnější, takhle mám než hůlkou a nemusíš nic nosit, jenom si to takto krásně vzduchem pošleš kam potřebuješ. Takže bereme Wingardium Leviosa. To bude tutově za 10 bodů, že jo? Už si to tady píšu. No za 30, pozor. Kterou z těchto rodin nejvíce ceníte? Lásko Rádovi. Nejvíc cool rodina. Nejvíc. Ve kterém z těchto úkolů turnaje tří kouzelníků byste excelovali? Podle mě já teda fakt v žádném. A když už, tak aspoň ten ples bych si užil, takže řeknu ples jako no. Tak to jsem zvědavý, za kolik bodů bude ples. Za všechny. Tvoje nejoblíbenější kniha ze světa Harryho Pottera, vlastně dá se říct, nebo jako ne Harry Potter knihy, ale co tam se tam objevili. Moste Potente Potions, nevím co je, lektvary nejmocnější asi. Fanfrpál v průběhu věků, Fantastická zvířata, kde je najít a Bajky Barda Bídliho. To je těžké, jako o lektvarech určitě ne.
Fanfarpál v průběhu věku je super. Fantastická zvířata, kde je najít, mě taky bavila ta učebnice. A jako bajky Barda Bídlyho taky, že bych měl z toho jako těžké. Ale asi řeknu Fantastická zvířata a kde je najít. Tam se člověk asi dozví nejvíc zajímavého, bych řekl. Tak dáme Cčko a to bude za 10 bodů samozřejmě. Kterou z těchto vlastně relikví smrti si by si vybral, já bych si nevzal vlastně asi žádnou, kdybych jako musel. Jako neviditelný plášť cool, ale já nechci ani jednu. Takže 40 bodů pro mě. Nejoblíbenější duch, tak to je jednoznačně skoro bezhlavý Nick, nejvíc friendly duch, takže Bčko, jednoznačně, tady ani nepřemýšlím, no, tak taky byl za 10 bodů. Příběh, které postavy vás nejvíce inspiruje, tak nejvíce inspirativní je za mě z toho Neville, který se vlastně jako vyseká ze všeho z toho negativního a je z ní nakonec docela borec. Tvoje nejoblíbenější Harry Potter kniha, no tak počkat, z těchhletěch. No já mám nejradši určitě Bčko nebo Dčko, ale řeknu Bčko, ty vzpomínky na Voldemorta jsou moje jako favorite ze všeho snad, to mám strašně rád. A film je rozhodně Vězeň z Azkabanu, Ačko, film je jednoznačně Vězeň z Azkabanu, to je nejlepší film za mě ze všech. Kterou z těchto prací byste chtěli dělat? Oh. Curse Breaker je předpokládám odeklínáč, Potion Master, něco jako magizologista, nevím jak to říct česky, a nebo taky Bystrozor. No já bych asi byl z tohohle odeklínáč. Já se omlouvám, že se občas dívám do toho telefonu, ale já si potřebuju ty body psát průběžně, protože pak na konci to jinak nebudu vědět, že jo. Největší událost. Jako Trivizard Tournament, rozhodně Bčko, to je strašně super akce, jakože to by mě i jako reálně mrzelo, že kvůli tomu, jak skončil, že už pak nepokračoval dál, když se ho pokusili obnovit. Lenka Láskoradová, nejlepší, nejlepší, ta je for the win, ta je jedna z nejlepších postav jako vůbec. Které z těchto míst byste nejradši navštívili? No Bradavice, jednoznačně Bradavice. Jako všechno z toho je super, ale Bradavice jsou úplně jako jasná odpověď. A je jasné, že tady míří na to, že 10 bodů je za to, co nejvíc lidí nejspíš odpoví. Nejstrašidelnější z toho bych asi, no, nad tím musím normálně trošku popřemýšlet, protože Inferius jako neživý mi přijdou strašně creepy. Jako Bazilišek, já asi dám Inferius, jako já asi bych dal normálně neživé, dáme neživé Cčko. Z toho bych se Z těch bych se fakt necítil jako dobře. Koho byste pozvali na vánoční ples? Fleur Delacourovou, Pansy Parkinsonovou, Hermionu Grangerovou, Lenku Láskorádovou. No, chybí mi tam Cho Changová, moje oblíbená. Ale z tohohle výběru... Asi zase Lenku. Z toho by byla aspoň prdel v každém případě. To je jasný. Za 20 bodů byla Lenka. A co máme dál? Nejoblíbenější souboj. Aha. A to buď mezi Brumbálem a Grindelwaldem, který vlastně vůbec nevíme, jak vypadá, takže ten asi nevyberu. Snape versus McGonagallová, OK. Harry versus Voldemort určitě ne. A nebo Molly Weasleyová z Bellatrix. Hele, Molly Weasleyová Bellatrix je strašně unexpected souboj, pokud vlastně čtete tu knížku. A vlastně byste asi nečekali, že se bude že bude takhle probíhat a že Molly Weasleyová najednou začne valit úplně šilný kouzla. Takže dáme Dčko. To je jeden z nejlepších soubojů, ať v knize, tak ve filmu, si myslím, že to tam patří. Ale Snape s McGonagallovou určitě taky byli vysoko, no. What is your favorite magical transportation? Ježíš, tak z tohohle bych asi měl nejradši klasický prostě leták z Ačko. Nejzajímavější rostlina je za mě jednoznačně teda mandragora. To je šílená rostlina, jenom když se na tí zamyslíte, jak funguje, že to křičí, může vás to zabít a zároveň vyléčit z šílených nemocí. Co byste viděli v zrcadle z Erisedu? A to je zajímavé. Úspěch, moc, znalosti nebo rodinu? Já mám naštěstí rodinu víceméně kompletní a samozřejmě, že už někteří členové nás opustili, ale stejně si myslím, že by to nebyla rodina. Si myslím, že by to byl úspěch. Ne tak moc, ne tak znalosti, protože pomoci jsem nikdy netoužil. To si myslím, že je věc, která mě nikdy jako vlastně... Já i youtuber jako takhle nemám prostě na tom úplně tak strašně rád třeba ten fame, jo? Jako není to to, proč to dělám. Knowledge bych potřeboval, ale myslím, že po ní zase tak neprahnu. Já si myslím, že by to byl úspěch, že by to bylo Ačko, success. A to teda do jisté míry, jako můžu říct, že nějakým způsobem můj život... Zatím úspěšný je, ale určitě by mohl být víc. Co z tohohle byste chtěli fakt umět? Tak buď nitrospit a nitrobranu, jasně, přemysťování a nebo možnost zvěromagie. Jako určitě přemysťování, to mi přijde jako nejužitečnější, totálně jako nejlepší schopnost z těchhle. A já tady tou hůlkou furt máchám, že jo, celou dobu. 40 bodů za to. To je nejoblíbenější magická dvojice, nebo dvojice postav. Fred and George, jasný Cčko. Co by se změnil tvůj bubák? Že přicházíš o někoho milovaného, neúspěch,
temnota anebo pavouk. No pavouk by to nebyl, ti mi nikdy zas tak zásadně nevadili. Přijít o někoho milovaného, jo, ale já myslím, že možná v mém případě by to byl i nějaký jako drsný neúspěch. Já dám Bčko. Dobře, tak to bylo za 20 bodů. Jako do kterého obchodu bych chodil nejčastěji? No, asi do Weasleyovských předmětů, protože to mi přijde jako, že tam se dá nakupovat reálně jako z toho nejvíc pravidelně už jenom z principu. Nejoblíbenější kouzlo z těchhle Expelliarmus Ridiculus Protego Stupefy Protego. Protego mi přijde, že se dá krásně využít i na spoustu dalších věcí. Který nápoj, takže buď dýňový džus, butterbeer je máslový ležák, ten jsem chutnal a vůbec mi nechutnal. Fire whisky jsem si dával v té kavárně, pokud jste viděli video na mém kanále, tak jsem byl v Harry Potter kavárně a tam jsem měl fire whisky a byla dobrá. A jelly water, no tak asi Cčko, asi bych si dal ohnivou whisky. Za 30 bodů ohnivá whisky, v pořádku. Nejoblíbenější z rodiny Weasleyových, tak to je jasně, Ron je super, Arthur taky, Ginny taky, ale Fred a George byli prostě, to je srdcovka, to jsou skvělý postavy, to je prostě, ty milujete, protože jsou prostě srandovní, zábavní celou dobu. Nejoblíbenější místo v Bradavicích z tohohle knihovna, sklepení, no asi Room of Requirement. Tam, kdybych mohl chodit do Room of Requirement, tak jsem tam furt. Který z těchto magických artefaktů byste chtěli objevit? Neviditelný plášť, kámen mudrců, nebyl víru v meč nebo diadem Rowveny, jasně, že kámen mudrců, co, proč s tím zbytkem, to je nesrovnatelné podle mě. S kterým z těch, no zase bych vybral Nika z duchů, ne, proč bych vybral po druhé jiného ducha, jako jenom, jako jsem říkal, že je nejpříjemnější, bych si vybral jeho. Která z těchto postav měla skončit jinak, měla mít jiný osud, tak tohle je zajímavý. Severus Snape, Sirius Black, Cedric Diggory a Fred Weasley. Mně asi vždycky nejvíc bylo líto, že umřel Sirius, protože Harry neměl žádnou postavu, vlastně nebo neměl už žádného příbuzného a prostě s tím Siriusem strávil strašně málo času. Jako za mě asi Sirius, to mě bylo vždycky asi nejvíc líto, jakoby toho vztahu Harryho a Siriuse. A taky je to za málo bodu. Jaké jádro byste chtěli mít vlastně v hůlce? Asi Fénixovu pero, to mi přijde nejvíc cool. Co vlastně z prasinek bych si nejradši dal? Dýňové paštičky, čokoládovou žabičku, čokoládu z medového ráje, anebo butterbeer, takže máslový ležák. Asi čokoládu z medového ráje, ta byla prý úplně topová. Ta byla prý úplně nejlepší. Který z těch jako temných předmětů vás láká, jestli to chápu dobře? Buď rozplývavá skříň, což mi ale nepřijde úplně jako temný předmět, spíš jenom prostě oni ji tak použili, ale vlastně je to celkem jako normální věc. Vitriál asi fakt ne. Medailonek Salazara z Miozela a ruka slávy mi přijde vlastně úplně k prdu, jako. Tak asi medailonek Salazara z Miozela, protože ten prý ukrýval tajemství komnaty. OK, tak 40 bodů. Oblíbený šampion v turnaji tří kouzelníků byl pro mě paradoxně Viktor Krum. Ten mi vždycky přišel takový, jako že byl nejvíc mimo svou roli v tom vlastně. Že byl takový jako zajímavý. Já bych asi byl keeper, kdybych byl hráčem v Hammerpalu, protože to je jediné, co jsem kdy ve všech sportech hrál, byl brankář, takže dáme Dčko za 40 krásných bodů. Co tu máme dál? Které kouzlo by ti hodně zlehčilo život? Tak buď všechny, ale akcio si myslím, že nejvíc. Už bych nikdy nemusel hledat ovladač pod gaučem, kámo. Co by si udělal s lektvarem mnoholičným? Vyprankoval kámoše, vydával se za někoho, šel na party. Převlekl se na nějakou jako misi, nebo jakože nějaký úkol, nebo prozkoumal zakázané oblasti Dčko. 100% bych se podíval někam, kam nesmím, že jo. Který ze zakladatelů byl nejvíc inspirativní? Jako paradoxně mi přijde Helga z Mrzimoru, protože ta byla taková nejvíc otevřená, ta byla taková nejvíc jako volnomyšlenkářská. Vyberu ji, kterého draka by si nejradši viděl. Dám třeba Bčko, nevím, vůbec nevím, jako tady nevím, podle čeho jsem měl vybírat. Nejoblíbenější záporák je Lord Voldemort, Ačko. On je strašně zajímavý, jako to je strašně zajímavá postava reálně a strašně moc bych chtěl vědět víc o té postavě, kdyby bylo víc k vědění. Které příslušenství byste nosili? Asi sneakoscope, protože bych byl aspoň trošku chráněný. Ten by mě trošku ochránil, kdyby se něco blížilo. Co by si udělal na mistrovství stavě v Hammerpalu? Prostě bych se díval na zápas, proč bych tam jinak chodil. Kterou z těchto her by si se jako naučil nejlíp? Nevím. Nechci body, vůbec nevím. Jak kterého patrona chceš mít? Jako z těchhle ani jednoho? Asi, jako... Tak asi dám Ačko jako psa, ten by mi asi se nejvíc líbil, ale nemusel by to být teda Jack Russell Terrier. Který zákon by si porušil? Uvařit nelegální lektvár, čarovat jako neplnoletý, používat obrace času na osobní záležitosti, anebo vlastnit
vlastně jako nějaké předměty černé magie, tak to asi bych, určitě bych udělal Bčko, to jako si myslím, že se stane každému skoro. Které z Hagridových zvířátek bys nejradši potkal, jako asi Fluffyho paradoxně, jako tříhlavý pes je cool nejvíc. Je to Kerberos abych chtěl vidět. Které z kouzel by si nejradši použil v souboji? Z tohle asi Protego bych nejspíš použil. Protože bych se aspoň mohl ochránit proti téměř všemu. Na kterou událost by se zvrátil obracečem času? Buď na první setkání Fénixova řádu, na turnaj tří kouzelníků, na založení Bradavic, anebo do bitvy o Bradavice. Tak buď Ačko nebo Cčko. A víte, že možná i tvoření toho Fénixova řádu, mě by to docela zajímalo. To myslím, že o tom založení Bradavic víme docela dost, ale o tomhle vůbec. Které z těchto bradavických sloganů nebo mot vás nejvíce vystihuje? Kámo, myslím, že ani jedno. Který z jako pranků kouzelnických bych udělal, tak buď vlastně ta karamela jazyk jako jelito, nebo ty rachejtle vízliovské, bomby hnojůvky, a nebo ten pohárek na čaj, co kousal do nosu. No, asi rakety bych si vybral, asi rakety Bčko. A už se můžu podívat na výsledky, to šlo vůbec. Kdo by mohl mít 0 až 200 bodů? Já mám, kámo, 1270. Tak to teda nebudu, tak jsem zvědavý, co jste na mě vybalili. 200 až 400 je teda kdo? By byla vidra. Hraví, loajální, dobře. Dobře, pořád jedeme dál. Tohle není úplně horse, ne, ale tohle je spíš kámo Pegas. Tak to jsem teda zklamaný, já jsem čekal, že tady bude víc bodů. To jsem se teda jako zklamal, to jsem tady strávil tolik času a dozvěděl jsem se, že můj patronem je kámo kuň. To nechci. Hlavně jako jsem čekal, že teda, když jako proč tam byla hlavně horní hranice 800 bodů, když jsem měl víc, what the fuck. Tak každopádně doufám, že jste se aspoň pobavili tady nad tím mým přemýšlením, protože závěr kvízu mě teda docela jako naštval. Strávil jsem jim půl hodiny a potom mi řeknou, že mým patronem je kůň a byly tam reálně 4 možnosti. No nic no, napište mi, jakého patrona byste chtěli vy, napište mi, jestli se vám líbí náš nový merch a jestli si ho případně budete kupovat a kterou variantu, protože samozřejmě mě tím podpoříte, uděláte mi tím radost a přímo nějakým způsobem vlastně umožníte mi tvořit dál, protože každá korunka je dobrá, každý galeon ke galeonu se dá a všechno se to hodí a člověk si pak práci nehledá. To je ode mě všechno, já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa.